ne každý se baví, protože to stojí za to. Návštěva! Tu písničku napsal Ben Luka Soudku, ten pachý gitarista, introvertu zároveň. On má doma manželku, dvě dcery, Fenu a dvě hručky. A je to jiný parantrýva pětíka, v případě jsme to rozuměli. A je to pořád poslouchat, tak už to po něm jde. A napsal o tom písničku od roky. Na sliva.
Dobrý vlast.